Čau, dneska se podíváme na videa z KFC. Jak je to s tím KFC? Nejdřív to vysvětlím tady. KFC má snížený maso. Dneska jsem tam jedl Drink, byl nevím, jmenuje se, píše se Drug Bill Z, nevím. Já to nemůžu prostě vysvětlit, to je jedno. Ale má zkažený maso, jo? Má zkažený maso. To nevadí. Teď se jdeme podívat na videa z KFC, protože pak se podíváme na videa z McDonaldu. Tak, pojď. Dneska zkusím objednat ten největší kyblík v KFCčku. Kyblík. Naházím sem maximum věcí, co to půjde, takže 12 stripsů, 5x porce bajtů, 12x chvílka, 10x kuře Kentucky, samozřejmě taky nějaký salátek, 5x kukuřici, 5x velké hranolky, dohromady 25 cibulových kroužků, 5x 60 gramů bramborových lupínků. Tohle všechno, prosím pěkně, 2215 korun. Let's go, máme objednáno. Bohužel v KFC nemají všechno dostatečně velký kyblík, čím jsem tak nějak jako počítal. Tak to já jsem s tím taky počítal, no. Dohromady mají přes 1,6 kg, kyblík z bajty 500 gramů a největší kyblík váží 1,8 kg. 1,8 nebo co? Ale i tak to dohromady tak to je rekord. No kecám. Dáme lajkos a odběr jsem už dal. Jo, už jsem dal. Jo, teď se jdeme podívat na Houseboxe. Tohle je příběh, který vám zlepší den. Tohle je muž v Jihoafrické republice, který v KFCčku požádal svoji ženu o ruku. Někdo ho vyfotil a tahleta dáma to sdílela se slovy, že místní muži jsou tak chudí, že musí žádat ženský o ruku v KFC. Totálně se jim vysmála, internet si jich ale zastal a třeba tahleta cestovka jim nabídla líbánky v Cape Townu s letenkama a ubytováním proplacený. Místní dealership Audi jim nabídnul auto na líbánky, tahleta firma jim nabídla i snubní prsteny v brutální hodnotě s diamantama. Puma jim nabídla to nevím teda. aby si nakopli u nich. Teď se podíváme. Počkej. Dodo, nejlepší youtuber na světě. Rozdíl tam je, to jasný. Tohle se zmekáči do skácečka. Lajkos dávám. Na úplně jak brambora jenom. Jsou lepší, ale oboje jsou studený jako. Hranolky z KFCčka versus mekáče. Rozdíl tam je, to jasný. Tohle se zmekáči do skácečka. Jak to tam bylo, kámo. To na úplně jak brambora jenom. Jsou lepší, ale oboje jsou studený jako. Hranolky z KFCčka versus mekáče. Rozdíl tam je, to už si pustím asi 3krát. Co je? Jak to tam bylo, kámo. To na úplně jak brambora jenom. No. Tu naveřu, tu jo. Nesnul jsem jako jednou a zkrát, že jsem měl třeba křičet. Tu versus lajkos. Všude dávám prostě like. Ty jablonec nad ní jsou. Tyto KFC v jablonce nad ní jsou. Jedny stripsy, prosím. Tady nebo sebou. Budou z neprošlého masa? Samozřejmě, že ne. Jo? Samozřejmě, že ne. Takže já se tam, jestli budou z neprošlého masa, takže samozřejmě ne, znamená, že budou z prošlého masa. Ne, že je všechno čerstvý. Takže nemusím mít obavy, že budu mít střevní problémy nebo tak. Vždycky je všechno čerstvý. Snad budeme mít štěstí, že to bude v pořádku. Takové křeče v žaludku a... Jo. Takhle je to prostě z KFC, nevím. Teď se podíváme na tohle video, jak je to prostě dohromady KFC. ještě řekněte to jednou. S tím KFC je to tak, že my máme KFC rádi, jo. Ale problém je, že oni tam teď prodávají skvělý kuřata. Jo, to je pravda. A oni jim krmějí český národ. A český národ si KFC oblíbil, ale chodí tam na skvělý kuřata. Tím KFC ještě řekněte to jednou. Tak. Jo, tady je ta ochutnávka. Ne, to jsem neviděl teda. Jo, ale to jsem fakt neviděl. Dodo 2. Ochutnal jsem nové speciální menu v KFC Dragon Balls, nebo něco. Tak pojďme na to podívat. Čau, nejlepší youtubeři na světě. Fotbálek.
Bálek přeskum. Z nějakých podobných odchutnávek, protože já Co? z nějaký restaurace nebo fast food Poslední. reálně mám mega hlad a do KFCčka přidali nový produkty z filmů, série, pohádky, anime, nevím úplně, co to je, Dragon Ball Z. A Dragon Ball Z, dobře, tak se to jmenuje. Dragon Ball Z. Z nějakých podobných odchutnávek, protože já, když do nějaký restaurace nebo fast food přidá nějaké takové tematické věci, tak mega rád to ochutnám, vždycky to objednám, tak si říkám, proč to sakra neochutnat na streamu a rovnou z toho udělat třeba nějaký videjko. Pokud byste to chtěli, To je čahrný. no a my tady dneska teda Dragon Ball Z, to neznám, ten film, ale měl jsem to ten Dragon Ball Z, ale neměl jsem tady ten tous, nebo co to je. Měl jsem jenom takový ty kuře, ale nic mi o tom nebylo, to je zajímavý. 79 korun, 7 kusů, tak to beru. Pak tady máme ten sandwich, jeden je spicy, jeden normální, já vezmu normální, protože je pálivý, moc jako nemusím. Jo, já taky nemusím moc pálivý. Za 125 korun takovýhle sandwich. Jako vypadá to docela cool, vypadá to jako zinger, ale takový jako upgrade. Za první sandwich, máš tam nějaký saláty a tak. A pak tady ještě jsou, kámo, hot wings a stripsy. Aha, to jsou hot wings i stripsy. Tak já si dám asi stripsy. Stripsy mám rád, tam teda nějaká jako teriyaki omáčka, na těch hot wings je taky teriyaki omáčka, takže asi já si myslím, že budou stačit Stripsy. Takže tam taky. Já jsem si taky koupil ty stripsy. Protože ne. Ale ty oba jsou stejně pálivý, takže je to jedno. Bez omáčky, nebo jako asi to bude v pohodě, ale podle mě s omáčkou to bude lepší. Bez omáčky sakra. No a já bych k tomu dal asi kámo jako tatarku. Já se omlouvám uši, ale tatarka mi přijde nejlepší, kámo. Fuj. Já nemám rád tatarku. Napište do komentářů, jestli máte rádi tatarku. Máme to tady, dorazilo to podle mě tak za 30 minut, bylo to rychlejší, než mi to psal na té stránce, tam to údajně mělo být za 60 minut. Ještě jsem tady reagoval na videjko, takže mi to tady už tak 8 minut jako trčí, takže možná to nebude úplně teplý, ale podle mě to bude teplý, jako reálně. Takže tady máme, tady máme, jo, to je hustě zabalený, že se vidí, jak je to zabalený, kámo. Tady máme ten sandwich. Jo, to je hustě zabalený, jo. Já bych taky chtěl ty kuličky. Já jsem si jenom objednal ty stripsy. No. No, každopádně, musím říct, že já sobě se nejvíc těším, kámo, ten Pojď na to. Tak pojď na to, kámo. Já to se ještě líkovat nebudu, nevím, jak to tam vypadá. Tam je ta omáčka. První, co chci Jo, tam je ta omáčka. To vypadá jak kečup. Kámo, jestli mouku, nevím, sírový koule, to si vždycky dávám. Sírový koule? Jako normální? Já mám rád spíš normální než z KFC. Ale ty z KFC jsou taky dobrý. No, přesto jsem je neměl. Jsem to neměl. Já to chci zkusit taky. No, ty mi děláš chutě. OK. No, tak já, jestli to ochutnám já, tak asi taky bude OK. Jo. Podle mě to pomůže, ale jakože to, není to jako klidně bych si to dal doma, ale bych se do toho dám to zadarku. No. Jako jo, docela dobrý. Jo, no. Já jsem to nikdy neměl. Zrovna dneska jsem byl v KFCčku a mohl jsem se to tam objednat. Já jsem úplně na nic. Fakt. 7 z 10. 7 z 10 je dobrý, ale... Máme sírový koule. Teďko tady máme stripsy. Tady se nebudou prostě normální stripsy, tam bude nějaká ta jejich omáčka nová, teriyaki. Jo, tak to jsem dneska měl, ale upřímně to chutná dobře, ale je to zase pálivý. Ale jestli ta omáčka, tak se mi to moc nechce rukou jíst, takže musí být ty omáčky. Sakra, já tam moucha, tam moucha. Moucha. Reklama, to je blbá reklama prostě. Já si budu muset pořídit YouTube Premium prostě. No, já na té kameře to vypadá podle mě OK, tam tady nějaký, nebo ne, to budou ty stripsy, ale jako, je to takový, že to není takový svůj, Jo, to je dobrý. To má do pravdoucí. Jo, to je mňamka. Mňamka. To je pro kočky mňamka.
Ale Kecám. jako natočím zrovna, když mám hlas, tak je možný, že prý hodnocení bude trošku ovlivněný, ale to nevím. Každopádně jako, mám teda od toho úplně ruce, teda nevím, A jestli- tak možná, kdybych to aplikoval vidličkou, možná to Jo, a jestli víte, jak jsem jel do KFC, no tak se podívejte na shot, jak jsem jel Arivou, jo. Ahoj, já mám pak o to úplně Do Valmezu. taky nepříjemný. Doporučuji vidličku na to. Někde do Valmezu, prostě nevím do jakého. Už někdy prej do Valesky, jo, nevím. Někdy do Valeska prostě jsem jel. Prostě někde do Valašska, někde daleko, někde prostě na Slovensko, nevím. Protože to je jakoby nejvíc odlišný než normální věci z KFC. Z KFC. Vypadá to jako sandwich, jak vypadá. Ty blázne. Jo, to je cool. Špatně na mě, jako. To je cool. To vypadá kousek toho sandwiche. To je fakt Za mě to ale vypadá cool. docela naloženě. Jo, to vypadá, no. Podle mě to moc nevypadá naložení, ale jinak to je naložení. Je tam salát, Burger. maso, toast, to je to Maso z KFC. Chvíla pravdy. OK. Zajímavá orientální. OK, jo. Všechno OK. Jako já už dávám hodně zinger do KFCčku. A jsem jeho takový Hamburger. že tady tohle to jako salát je takový nezelený, jako když se podíváte. A to asi nevadí. Já nemám rád salát. Tak Takže asi... je starší. Ale zkusil bych přesto i ten toast. Tady máme jako druhý kousek, ten vlastně vypadá stejně, to je prostě jako rozřízlivý půl, ale kámo tady, ta tatarka nebo majonéz nebo co to je, tak teče, kámo, ty je to jedno. Ale jako ten servíš taky docela překvapil, jako reálně, tady všechny ty věci, tady z téhle edice, Dragon Ball Z, tak sami jsou dobrý. Tomuhle sandwichi bych jsem dal, ale bude to mít jak stripsům, jo, protože mě překvapili a stripsy prostě, to máš jako maso, omáčka a tak. Tady beru Ještě 2 minuty a už to skončí. 8,5 z 10, 8,5 z 10 bych dal. To je dobrý hodnocení. Jsem mě nečekal tak. Do hodnotí dobře. To prostě ze špatné strany, tam tak bylo. Jako ten salát tam je takový divný, teda. Nevím, jestli ten červený, dělal si ten červený salát, on nějakou jinou chuť tam. Dobrý, jo. Ale bez toho červeného salátu by to bylo lepší. On je asi takový hořký, nebo prostě není na takovou divnou chuť prostě. Nejde moc popsat a myslím si, že bez toho by to bylo lepší. Ale zase, když je to s tímhle, tak to má díky tomu takovou tu originální chuť, prostě jako takový orientální, takový jako upřímně, my jste to mi napsali do četu, tak Dragon Ball Z je anime. A jak jsem to koupil, mám z toho takový asijský nádech. Přijdu si trošku, jak kdybych jako byl v Asii a tam si dal nějaký street food nebo něco. Takže za mě, kámo, tohle kolabo je takový, jaký by měl být. A celkově jako by to dávám. 80 taky. Já bych dal tomu asi, jestli by to bylo dobrý, no tak asi 7,5. Až třeba do Mekáče nebo do něčeho, cokoliv, zase něco, nějaký nový produkty, tak dejte na tohle video 1000 lajků, dejte se a čus. Čau. Máme točený, konečně můžu sežrat. Maskací ASMR. To je ono, kámo. To je ono. Takže to asi z mýho videa taky bylo všechno a čau.